Quiero agradecerles a todos nuevamente por acompañarme. Já vás tedy vítám, krásný večer vám všem posledního z programu našeho semináře a chci vám všem poděkovat za to, že jste se k nám připojili. Y antes de comenzar, quisiera, por favor, que oraran para poder tener la presencia de... A na začátek bychom se chtěli sklonit a prosit Pana Boha, aby byl s námi. Oremos. En estas horas de la tarde rogamos tu presencia. Dnešní večer, Pane Ježíši, tě chceme prosit o tvou přítomnost s námi. Si hay alguien dentro de la asamblea que esta tarde esté pasando por algún problema, te ruego que lo puedas consolar. Jestli je tu někdo, pane, kdo má problémy, anebo kdo je, kdo má těžkosti, anebo kdo je unavený, prosím, pane, aby si ho utěšil a posílil. En medio de los que está escuchando todo esto, si hay alguno que esté triste, que tú puedas ser con él en su corazón y le des paz. A prosím, pane, pokud je někdo, kdo má smutek, tak aby ty ses dotkl jeho srdce a aby si ho pozvedl a naplnil svým pokojem. También rogamos que tu presencia pueda guiarnos por medio de tu palabra para comprender. A také tě prosíme, aby tvoje přítomnost nás mohla vést skrze tvé slovo, abychom mu mohli dobře porozumět. Te ruego, mi Señor, que pueda ser con nosotros en el nombre de Jesús. A prosím tě o to, aby ses tak oslavil skrze každého z nás ve jménu Ježíše Krista. Amen. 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 El día de hoy vamos a hablar de un tema bastante interesante. Dnes budeme hovořit o tématu velice krásném a zajímavém. Los temas, porque el día de hoy vamos a hablar acerca de mitos. A to téma je velice zajímavé. Budeme hovořit ohledně různých mýtů, které se vyskytují v oblasti uctívání a hudby. Y los mitos, nos referimos a cosas que parecen verdad, pero que pueden ser mentira. A mýt to je většinou něco, co se zdá jako pravda, ale může to být lež. Y de estos mitos existen muchos en la iglesia. A víte, že tady těch mýtů v církvi je celá řada? Tan solamente ayer ya estábamos hablando de que se suele pensar de que todos los caminos conducen a Dios. Včera jsme si například říkali jeden z těch mýtů, že je běžné přemýšlet o tom, že všechny cesty vedou k Bohu. Y entonces encontramos que en la Biblia Jesús dice, yo soy el camino, la verdad y la vida. A my víme, že v Božím slově je napsáno, Ježíš tam říká, já jsem ta cesta, já jsem ta pravda a já jsem život. Fundir el pensamiento popular con lo que la Biblia dice. My bychom chtěli dnes porovnávat to běžné myšlení s tím, co říká Bible.
También hay muchos textos bíblicos que son mal interpretados por la gente. A také je řada biblických textů, které jsou lidmi špatně vykládány. Por ejemplo, ese texto que dice no juzguéis para que no seáis juzgados. Například ten text, který říká nesuďte, abyste nebyli souzeni. En ese texto la gente piensa que no debemos opinar ni hablarle a nadie acerca de sus faltas. A podle tohoto textu někteří říkají, že nemáme právo říkat žádné názory na někoho, který něco dělá špatně. Por tanto, si tú ves que tu hermano está equivocado y está en un bar emborrachándose, no le puedes decir nada porque no lo puedes juzgar. A takže pokud někdo je ve vzpouře proti Bohu, anebo pokud někdo pije, nebo dělá věci proti desateru, tak mu nesmíš říct nic, protože to bys ho soudil. Pero esa interpretación no es correcta, porque Pablo dice que debemos juzgar todos los asuntos de la iglesia. Ale tady tento výklad není správný, protože Pavel říká, že máme se vyjadřovat a máme posuzovat všechny věci, které se týkají církve. Hay cosas que no nos corresponde juzgar, porque solamente le corresponden a Dios, pero hay cosas que sí debemos por el orden de la iglesia. A jsou věci, které my nemůžeme soudit, protože jsou mezi člověkem a Bohem a to necháváme na něm. Ale pak jsou věci, které Bůh zjevil své církvi a jasně řekl, jaký tam má být řád. A tam bychom se měli vyjádřit. Ahora bien, cuando hablamos del tema controversial de la música, por supuesto que encontramos muchos textos que se interpretan mal. A teď, když budeme hovořit o textech, které se týkají hudby, tak samozřejmě i tady je řada textů, které se vykládají špatně. Next. Yo creo que el favorito de todos estos textos es el Salmo 150. Myslím, že asi si znáte nebo víte o tom, že ten nejznámější z těch kontroverzních textů je Žalm 150. Yo recuerdo hace varios años atrás haber estado en una iglesia en que bailaban para Dios. Jednou si pamatuju, před několika lety jsem byl v jedné církvi, kde před Pánem tancovali. Y recuerdo que cuando yo empecé a la iglesia, pues yo le estaba enseñando a los hermanos cómo bailar. A když jsem tam přišel, tak učili ty bratry a sestry, jak mají tancovat. Y yo no encontraba que hubiera nada de malo, porque el Salmo 150 decía que podíamos danzar. A já jsem to neviděl jako něco úplně špatného, protože v tom Žalmu 150 je napsáno, že máme oslovovat Boha i tancem. Por esa razón hay que tener cuidado con la interpretación de este salmo. Ale přesto všechno musíme být opatrní na to, jak tento žalm vykládáme. Muchas iglesias de las que nos rodean creen que es bueno bailar dentro de la iglesia porque el Salmo 150 al parecer lo permite. Mnoho církví, které nás obklopují, si myslí, že tancování je v pořádku a dokonce i v církvi. A právě si to podkládají tím žalmem 150. Next. Por eso también, como el Salmo 150 tiene una lista extensa de instrumentos musicales, ellos dicen, ven, el Salmo 150 usa todos los instrumentos, así que podemos usar todos esos instrumentos en la iglesia. A oni řeknou, podívejte, tady v tom žalmu 150. máme celý seznam hudebních nástrojů, to znamená, že je úplně všechny, včetně těch bubnů, můžeme použít i v církvi.
Recuerdo a algunos hermanos con los que danzábamos en un círculo grande. Vzpomínám si na některé bratry, s kterými, kteří tancovali v takovém velkém kruhu. Y ellos me decían de que no había problema en hacerlo, porque en los tiempos bíblicos también bailaban dentro de las iglesias. A oni mi říkali, to není problém, můžeme tancovat, vždy v biblických časech také tancovali. Y yo les decía, ¿dónde sale eso? Y ellos decían, el Salmo 150. A já jsem se jítal, a odkud to máte? A oni mi říkali, no přece ze Žalmu 150. Next. Fíjense que esta forma de interpretar el Salmo 150 ha dado origen a muchas cosas nuevas. A jak vidíte, tak právě ten Žalm 150. dal původ zavedení určitých nových praktik do církve. Incluyendo también la creación de nuevas discotecas cristianas, bares cristianos y clubs cristianos. A to včetně toho, že vznikly nejrůznější diskotéky křesťanské a používá se křesťanská magie a křesťanské bary a kluby. Ahora también dentro del culto de adoración se ha permitido por medio de este salmo utilizar la danza como un método de adoración. A tak nyní už máme i v modlitebnách povoleno, že se může tancovat, protože to je způsob, jak uctívat Boha. Y este tipo de danza van desde la danza davídica, que es una imitación de la danza judía, hasta la música urbana y con todos sus movimientos sensuales. A tady tento způsob tance vychází z davidovských tanců, jak jsou pojmenovány, ale ve skutečnosti to má své kořeny v určitých tancích, které mají původ jakoby v normálních světských tancích. V dnešní době je celkem běžné, že do modliteben se dostal také tanec jako určitá forma uctívání Boha. Y cuando uno pregunta por qué todas estas cosas, todo apunta al Salmo 150. A pokud se lidé ptají, proč se to děje, tak všichni ukazují na Žalm 150. Oh, pero por qué bailan en la iglesia el Salmo 150? Oh, pero ¿y por qué usan batería por el Salmo 150? A proč tedy tancují ve sboru a proč používají bubny ve sboru? No, protože je to zmíněno v Žalmu 150. Y al parecer es como si solo el Salmo 150 fuera el único versículo que habla de música en la Biblia. A zdá se, že ten žalm 150. jako by byl jediným žalmem, který by měl hovořit o hudbě. Quisiera que, si es que es posible, querida Jerónica, pudieras abrir la Biblia en el Salmo 150. Aha. A tak otevřeme si nyní Biblii v Žalmu 150. Vamos a leerlo, por favor, del versículo 1 al 6, el Salmo completo. A přečteme si celý tento žalm. Haleluja, chvalte Boha v jeho svatyni. Chvalte ho na nebeské klenbě, plné jeho moci. Chvalte ho za jeho mocné činy. Chvalte ho za jeho nesmírnou velikost. Velepte ho dutím na beraní roh. Chvalte ho na harfu a liru. Chvalte ho tamburínou a tancem. Chvalte ho strunami a píšťalou. Chvalte ho činely hlasitými. Chvalte ho činely zvučnými. Vše, co dýchá, ať chválí Hospodina. Haleluja. Entonces, cuando miramos este hermoso salmo, nos damos cuenta de la hermosura de Dios. A když jsme tento nádherný žal, tak to nejde nevidět tu Boží krásu. Y comienza diciendo, alabad a Dios en su santuario. A celý ten žalm začíná tím, oslavujte Boha v jeho svatyni. Y luego de decir eso, entonces empieza a mencionar una larga lista de instrumentos musicales. A poté, co řekne toto,
tak začne vyjmenovávat všechny nástroje, na které máme Pána Boha chválit. Y en medio de la lista aparece incluso las danzas. A uprostřed toho seznamu je dokonce i tanec. En realidad es la única acción que está metida en una lista de instrumentos musicales. A je to zajímavé, protože tady se jedná o jediné sloveso, činnost, která je mezi podstatnými jmény, mezi nástroji. Entonces la gente de hoy en día toma el primer versículo y dice santuario y luego lee danza y mezcla las dos cosas. A tak lidé si čtou první verš a tam mají napsané svatyně a pak si čtou ty další verše, kde je seznam nástrojů a mezi tím je tanec a řeknou si, tak tyhle dvě věci patří k sobě, svatyně a tanec. Ahora bien, les prometo que estudiando el santuario como lo hemos hecho estos días, a mí se me hace muy extraña esta forma de interpretar. A protože už jsme, máme za sebou několik studií o tom, jaké byly jaké byly pečlivé řády pro svatyni, tak se mi to zdá celkem divné, jak je možné, když tam byly takové přesné předpisy, že by se tam najednou teď měl vyskytovat tanec nebo rytmus. Porque si en el día de hoy una persona toma este texto y dice, ven, Dios dice que podemos bailar en la iglesia. A když někdo si vezme tento text a řekne, pojď, Pán Bůh řekl, že si můžeme udělat ve sboru diskotéku. Entonces significaría que los que escribieron el salmo también bailaban en el templo. Takže to tak naznačuje, jakoby, že autor tohoto žalmu tancoval ve svatyni. Y díganme si no es lógico, porque el salmo no fue escrito en el 2022, el salmo fue escrito en tiempos de David. Ale zkuste se zamyslet nad tím, jestli to dává logiku, protože tento žalm on nebyl napsaný v roce 2022, on byl napsaný v době Davidově. Por tanto, si el salmo quiere decir que nos está permitido bailar en la iglesia, los que escribieron en tiempos de David querían bailar en el templo de David. Takže to naznačuje, že jakoby ti, kteří psali tento žalm, chtěli tancovat v Davidově chrámě, nebo v Šalmounově chrámě. ¿Será que interpretar la Biblia de esta forma es algo bueno? Myslíte si, že vykládat Bibli podle dnešních okolností, dnešního myšlení je správné? No. Pues debo decirles con mucha seriedad de que nadie bailaba en el templo de Dios. Ale musím vám říct naprosto vážně, že v chrámu v době Šalamounově a těch dalších obdobích nikdo netancoval. Debo decirles que el santuario era un lugar de reverencia. Musím vám říci, že svatyně to bylo místo velké úcty. Incluso cuando Jesús estuvo en la tierra, hizo callar a todos los comerciantes y dijo, mi casa es casa de oración. Možná si vzpomenete, že když Ježíš byl na zemi a přišel do chrámu, tak si vzal bič a s tím bičem vyhnal všechny z chrámu, kteří tam jenom prodávali, protože řekl, můj dům má být domem modlitby. Pero quiero que avancemos un poco y veamos qué tan loco y disparatado es interpretar el Salmo 150 de esa forma. A pojďme se podívat dál, jak nerozumné by bylo vykládat žalm 150. takto doslovně. Next. Muy bien. En este pasaje que ven adelante, no, el anterior, perdón, me retrasé. Muy bien. En este, lo que ven aquí adelante es exactamente una comparación entre dos pensamientos.
A tak na tomto snímku vidíte porovnání dvou způsobů myšlení. Cuando tú le preguntas a una persona, ¿dónde dice en la Biblia que puedes bailar en la iglesia? Te dicen el Salmo 150. Když se zeptáte lidí, kde ti říká Bible, že můžeme v církvi tancovat, tak vám řeknou no, v Žalmu 150. Cuando tú le dices, ¿y conoces otro pasaje bíblico o solo el Salmo 150? Te dicen solo el Salmo 150. A když se jich zeptáte, znáte ještě jinou pasáž, která by doporučovala, že se má v chrámu nebo ve svatyni tancovat? Tak vám řeknou ne, jenom Žalm 150. Algunas personas simplemente se rinden ahí y dicen, no, ya, el Salmo 150 lo dijo, eso significa que así es, y esa es la verdad, y nadie me convence. A někteří lidé se tady vzdají a řeknou, jeden důkaz stačí, nepotřebujeme dva nebo tři další důkazní texty, a je to tam napsané, nikdo mě nepřesvědčí, že by se tam nemělo tancovat. El problema es que, como adventistas del séptimo día, esa no es la forma de interpretar la Biblia. Ale my dobře víme, že toto není správný způsob výkladu Bible, že potřebujeme více důkazních textů. Porque si creyéramos así, en el libro de Lucas 16 aparece un rico que se va al infierno y otro que se va al cielo. Protože víte, že u Lukáše je příběh o tom boháči, který šel do pekla, a o tom Lazarovi, který šel do nebe. Jesús utilizó una leyenda que existía en ese tiempo de que cuando un hombre se muere se va al cielo o al infierno, pero lo hizo solo como una parábola. Pán Ježíš tehdy používal to podobenství, aby použil známý příběh, který, jak se tomu někdy lidově tehdy věřilo, že je peklo a nebe, ale neříká tím, že to tak je, pouze to použije jako podobenství, aby naopak potvrdil, že to tak nemůže být. En todo el resto de la Biblia, la Biblia enseña que los muertos nada saben o se van a descansar en el Seol. Protože v celé Biblii se jednoznačně hovoří o tom, že mrtví nejsou ani v pekle, ani v nebi, ale odpočívají spánkem v hrobech a čekají na ten poslední den vzkříšení. Si realmente cuando uno se muere se va al cielo o al infierno, ¿de qué sirve la resurrección? Protože pokud by to mělo tak platit, že poté, co člověk zemře a vyšel do nebe nebo do pekla, tak k čemu by potom sloužilo vzkříšení? Por esa razón, nosotros creemos que cuando uno muere, simplemente queda en el sepulcro hasta el día en que sea resucitado. A proto, jak říká Jan 5, 28 až 29, ti mrtví spí v hrobech a čekají až na ten den vzkříšení. ¿Y por qué creemos en eso? Porque así lo dice Primera de Tesalonicenses, Juan capítulo 11, Eclesiastés capítulo 9, el Salmo 145. Muchos textos bíblicos lo dicen. Proč tak věříme? No, protože tak píše Kazatel 9.5, protože tak říká Lukáš 11. kapitola, Jan 5. kapitola, 1. Tesalonicejským 4. kapitola, Žalm 145. Je to hodně textu, které hovoří o tom, že člověk po smrti nic neví. Čeká na vzkříšení, spí. Lo mismo sucede con el día sábado. ¿Cuántas veces aparece el sábado en la Biblia? A to stejné máte i se sobotním přikázáním. Kolikrát máte v Bibli napsáno, že se má svítit sobotní den? Mockrát. Por esa razón guardamos el sábado, porque hay un inmenso respaldo teológico. A proto svítíme sobotu, protože pro tento den je velká biblická opora. Ahora bien, si ustedes aprecian la imagen que tenemos proyectada, vamos a darnos cuenta que para defender que se puede danzar en el templo solo hay un versículo.
A tak když vidíte, kolik veršů hovoří o tom, že v chrámu se nemá tancovat a naopak o tom, že v chrámu jakoby se mohlo tancovat, tak vidíte, že to je jeden verš proti celé řadě dalších veršů biblických. Pero en la columna contraria vemos un montón de versículos y todos ellos afirman que en el templo no se danzaba y se tocaban solo tres instrumentos musicales. A tady naopak máte spoustu veršů a citací z Bible, které hovoří o tom, že v chrámu se netancovalo a že se tam používaly pouze tři hudební nástroje. Next. A vy víte, které? En este gráfico que vemos ahora vamos a poder comprender que no existe un respaldo histórico. A tady zase můžeme porovnat, že pro tanec ve svatyni neexistuje žádná historická opora. El respaldo histórico es la corroboración histórica de algún texto. A historická opora to znamená, že nemáte žádný historický případ, kdyby se tak opravdu dělo. Por ejemplo, aquí vemos el clásico de Éxodo 20:14, donde Dios dice: "No cometerás adulterio." Tady třeba máme z desatera Exodus 20 a 1 a 4, kde Pán Bůh říká, nebo 14, kde Pán Bůh říká, že nemáme cizoložit. Cuando nosotros leemos ese mandamiento, tal vez nosotros podamos llegar a preguntar y decir, tal vez ese adulterio puede ser adulterio espiritual, pero tal vez no sea el adulterio con otra mujer. Někteří vám řeknou, no víte, to není jako, že nevěra s jinou ženou, tím se myslí duchovní nevěra. Pero, sin embargo, está el ejemplo de David y Betsabé, donde se muestra que Dios aborrece el adulterio. Ale Bible to jasně definuje a ukazuje nám historický příběh Davida a Batšeby, kde se jasně ukazuje, že šlo o smilstvo a je tam odsouzeno Bohem. Eso es un respaldo histórico, cuando un texto se puede demostrar con un ejemplo histórico. A to je historická opora pro přikázání, které jasně říká, nescizoložíš, a vidíme, že opravdu v Bibli Bůh na to dává důraz. Entonces ahora tenemos el segundo punto donde dice acuérdate del día sábado. A další bod říká zase, že máme světit sobotní den. Y en Nehemías 13 se muestra de que los comerciantes que entraban a Jerusalén en sábado fueron expulsados. A potom v Nehemiáši ve 13. kapitole se ukazuje historické naplnění tady toho přikázání, kdy vlastně ti obchodníci, kteří se snažili prodávat v sobotu, tak Nehemiáš je pořádně vyhnal pryč a pohrozil jim, že v sobotu prodávat nic se nesmí. Por esa razón tenemos ese mandato muy claro, porque está en el texto y también en el respaldo histórico. A tak máme dva důkazy. Jednak biblický text přikázání, ale pak také historické naplnění tady tohoto přikázání. De ahí entendemos que en sábado no deben realizarse negocios. A tak tedy vidíme, že v sobotu se nemá nakupovat a prodávat. Ahora el tercer punto dice honrarás a tu padre y a tu madre. A třetí příklad je, kdy přikázání říká cti otce svého i matku svou. Y yo cité Lucas 2:48-50, que es una experiencia de Jesús. A tady vidíte příklad Ježíše Krista z Lukáše 2:48-50. Y hablando de Jesús, Lucas dice que él crecía en sabiduría y conocimiento y estaba sujeto a María y a José. A tam je řečeno, že Ježíš vyrůstal a sílil se na těle i na duchu, ale byl podřízený Marii a Josefovi.
Jesús fue un excelente hijo con su padre terreno y su padre celestial. Ježíš byl úžasným synem, jak pro svého pozemského otce, tak i pro toho nebeského. Por tanto, honrarás a tu padre y a tu madre. Podemos verlo en la Biblia, en el texto, pero también en la forma histórica. A proto přikázání ctí otce svého i matku svou vidíme, že má naplnění jednak přikázání, ale také i v historickém naplnění. Y llegamos ahora al Salmo 150. A když se teďka podíváme do Žalmu 150. Si el Salmo 150 nos indica de que bailemos dentro del templo, ¿en dónde está el versículo donde aparezcan los sacerdotes bailando en el templo? A jestliže vezmeme ten stejný princip, že to přikázání historicky hledáme, kde se naplnilo, tak se ptáme, kde kněží tancují v chrámu, kde to je v Bibli takový výskyt? Pueden buscar desde Génesis al Apocalipsis y les prometo que no lo van a encontrar. Můžete hledat od Genesis až po Zjevení a slibuju vám, že žádný takový verš nenajdete. Yo tomé en un tiempo tomé todos los pasajes bíblicos y contabilicé que hablaran de música. Já jsem si vzal všechny biblické texty, které se týkaly hudby, a pečlivě jsem je studoval. Y los versículos que hablan de música en la Biblia, yo he llegado a contar cerca de 550. A těch veršů, které se týkají hudby, tak těch bylo přes 550. De esas 550 referencias existen 19 que hablan de danza o que la sugieren. A z těchto 450 textů je 19, který hovoří o tanci, kela, sugiere. Y de todas esas referencias, ninguna se habla de dentro del templo. Aha. A ze všech těchto 19 výskytů tance v Biblii, a žádný z nich nehovoří o tom, že by se mělo tancovat uvnitř chrámu. Ese texto existe. Takový text neexistuje. Next. Por último y más importante que cualquier cosa es poder mostrarles algo increíble. Los salmos no podían bailarse. A chci vám ukázat ještě na další, velice zajímavou věc, která se týká žalmů. A jejich melodie byly napsány tak, že na ně nešlo tancovat. Y esto para mí es realmente increíble, porque el mismo Salmo 150 no podía bailarse. Protože i na ten žalm 150. prostě nejde tancovat, tam není rytmus. Ahora bueno, voy a intentar a ver si me logran ver un poquito, porque quiero enseñarles esta parte que es muy importante. Teď, si a veces se dobře dívali. Mira, Janica, ¿puedes avanzar dos diapositivas? Dentro de todas las composiciones modernas que existen hoy en día, todas las composiciones tienen ritmo. Víte, že moderní hudba, ta obsahuje rytmus a pravidelné slabiky? Y el ritmo que podemos obtener en los cantos es gracias a un elemento que se llama métrica. A ten rytmus, který můžeme měřit v písni, to je díky tomu elementu, kterému říkáme metrika. Nebo metronom, že? Y el ritmo que hoy obtenemos es gracias a un elemento llamado métrico. A právě ten rytmus dnes můžeme mít díky tomu, že si ho držíme pomocí toho metronomu.
Muy bien. Vamos a colocar un pequeño ejemplo. Por ejemplo, ahora cuéntanos, que es muy usado aquí en la novela, y vamos a contar las sílabas de este himno. Chci vám ukázat jeden příklad. Například žalm 121 a zkusíme spočítat, kolik je slabik v tom v jednotlivých verších. Adios el Padre Celestial. La primera línea de este himno tiene 8 sílabas. Takže když zpíváme tuto píseň, tak tam máte 8 slabik. Al Hijo nuestro Redentor. La segunda línea tiene 8 sílabas. A ten druhý řádek běžné písně z našeho hymnálu opět koresponduje s těmi 8 slabikami. Al Eterno Consolado. La tercera línea tiene 8 sílabas. Třetí řádek opět 8 slabik. Unidos todos a la paz. La última línea tiene 8 sílabas. A když se podíváme na poslední řádek, opět 8 slabik. A este elemento matemático lo llamamos métrica. A tento matematický element nazýváme metrikou. La métrica o la similitud de la longitud de las frases es la que nos permite tener un ritmo. A právě to, že ty fráze jsou stejně dlouhé a těch slabik je stejný počet, to nám umožňuje mít v písni rytmus. Entonces decimos, adiós el Padre Celestial, al Hijo nuestro Redentor. Y gracias a ese orden en las sílabas, podemos seguir con el ritmo. Právě díky tomu, že mezi těmi jednotlivými slabikami je tento řád, tak tam můžeme vložit rytmus. Ese mismo orden de sílabas es el que le permite al baterista tocar su instrumento. A právě protože to takhle vychází stejně, ty slabiky, no tak tím pádem bubeník může do toho vložit bubny a rytmus. Entonces podríamos acompañar con baterías el mismo himno. Takže potom máte posvátnou píseň, kterou můžete klidně z ní udělat diskotékovou hudbu, protože tam dáte bubny. Adiós el Padre Celestial, al Hijo nuestro Redentor. Wow. Tak to byl hip-hop po slovu. Definitivamente, es la métrica nos permite a darle el ritmo que queramos a la canción. Takže díky teď modernímu sestavování písní prostřednictvím pravidelné metriky se velice jednoduše do písní dostává rytmus. Ahora bien, lo que ustedes tienen ahí proyectado adelante es Tehilim 121, el Salmo 121. A to, co tady vidíte, to je Žalm 121 v hebrejštině. Y el Salmo 121 en hebreo está escrito de la forma en que lo ven ahí proyectado. Takže tady vidíte, jak se to čte, to by nám Ivanka mohla přečíst. Y el problema que existe aquí
es que no hay un orden de sílabas. A už tady na první pohled vidíte, že tu není žádný pravidelný počet slabik. En la Biblia no existe ningún orden que pudiera concretarse como un ritmo. V Biblii také není nějaký pravidelný řád, kde by se ten rytmus mohl do toho vložit. Entonces tú empiezas leyendo Shir la Malot Et Sinai el Harim Me'ayin Yavo Esri Esri Me'im Hashem Oshe Shamayim Ba'aretz. Y tú ves la primera línea tiene cinco o seis sílabas. A na prvním řádku vidíte, že je pět až šest slabik. Luego dice Esainai el Hearim y tiene ocho sílabas. A druhý řádek už jich má osm. Luego sigue Me Ayin Yavo Esri y son siete sílabas. A třetí má zase sedm. Me'ayin yavo esri. A ten další má opět. Luego dice Esri me'im Hashem ose shamayim ba'aretz. Y ahí tenemos 13 sílabas. A tam jsou jenom, tam je dokonce 13. 13 slabik v tom dalším řádku. El himno que canté al principio, de ejemplo, tenía ocho sílabas, ocho sílabas, ocho sílabas y ocho sílabas. Tu píseň, kterou jsem vám zpíval na začátku, tak tam měla v každém řádku osm slabik. En cambio, aquí no existe ningún orden. Ale když to porovnáte s tím, jak zní žalm 121. v hebrejštině, tam není žádný takový řád. Next, Salmo 23. A další příklad je například žalm 23. Aquí sucede lo mismo. Mismor le David. Adonai roi lo exa. Venot de she. Javet seni al me benuchot yenahe le yen. En ninguna forma aquí podemos tener un ritmo. A vidíte, že jednou je to krátké, po druhé je to dlouhé, tam by se prostě absolutně nedal dát rytmus. To mě je Disculpa, Yannicka, estaba esperando que tradujeras del hebreo. No. Well, I can say it in Czech if you want. Oh, no, disculpa. Pero por eso me demoraba un poco, disculpa. Estaba volando, disculpa. Oh, bien, bien. Okay, on po mně chtěl a zapomněl, že já ještě neumím hebrejsky. A chtěl, abych překládala. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek, dopřávám odpočívat na travnatých lukách, vodí mě na klidná místa u vod, nebudu mít nedostatek, hlavu mi olejem potírá. A znáte to, dobrota a milosrdenství pro vás nebudou po všechny dny mého žití. Ok, next. Yo les decía de que en el Nuevo Testamento hay porciones que están ordenadas con métrica en forma de canción. Říkal jsem vám, že i v Novém zákonu jsou určité pasáže biblické, které jsou napsané jako píseň. Pero todos los salmos, los 150 salmos, no tienen esa métrica ni ese orden. A v Novém zákoně už funguje ta metrika a dají se tedy zpívat trošku více podobněji jako dnešní moderní písně. Ale když se podíváte do žalmu, tak tam žádný takovýto řád nefunguje, není. Eso nos lleva a una conclusión muy extraña, porque ningún salmo podía bailarse. A to nás vede k velice zajímavému závěru,
protože vlastně na žádný žalm nešlo tancovat. Ninguno de los 150 salmos fueron diseñados para la danza. Žádný z těch 150 žalmů nebyl zamýšlen na tanec. Y lo que es más curioso todavía es que ni siquiera podrían ellos seguir uno de esos cantos con el tambor. A to, co bylo zajímavé, že ani na žádnou pasáž těch žalmů nešlo použít buben, protože jste se tam rytmicky nevlezli. Entonces, bueno, lo que estaba diciendo es que si hoy tomáramos un baterista profesional y lo lleváramos en una máquina del tiempo al santuario, él no sabría cómo tocar esta música. A Jonathan říká, že kdybyste dneska měli bubeníka profesionála a vzali byste ho v čase do svatyně a poslouchal by žalmy, tak on by nevěděl, jak na to ten rytmus dát. Aunque los 4000 cantores del santuario cada uno tuviera un tambor, no habrían tenido cómo utilizarlo. I když ti 4000 zpěváků, kteří ve svatyni zpívali, měli určitý typ bubínku, tak oni ho nepoužívali do rytmu. Los 150 salmos no tenían ritmo y eso no significa que fueran feos. Těch 150 žalmů nemělo rytmus, ale to neznamená, že to bylo něco špatného. Nebyli tím špatnější. La riqueza de estos himnos era principalmente la armonía de las arpas y el salterio. To bohatství těchto písní bylo především v té kráse těch slov, ale také i té nádherné hudby, harfy a liry. ¿Se acuerdan que aparte de esos instrumentos había uno llamado címbalo? A taky si vzpomínáte, že uprostřed těchto tří nástrojů, které byly povolené ve svatyni, byl ten třetí cymbál nebo činel, se mu říká, takový maličký. Pues el címbalo tampoco podía acompañar los salmos. Ale on taky nemohl nějak do rytmu doprovázet ty žalmy. Por esa razón hay algunos estudiosos que llegan a la conclusión que era solamente para dar el inicio a un canto o el final. Proto odborníci na hudbu říkají, že tento malinký činel, který se dával mezi prsty, tak ten byl pouze zamýšlen na začátek té určité věty nebo toho verše a zase na konec. Hay otros que sugieren que el címbalo se utilizaba en algunos de los salmos. A někteří z toho vyvozují, že ty činely se používaly v některých z žalmů. Específicamente cuando se utiliza la palabra hebrea selah. A to většinou tam, kde v tom žalmu máte na konci selah. ¿Alguna vez han visto la palabra selah en sus Biblias? Už jste si určitě všimli, že v Biblii, že tam vždycky na konci, nebo ne vždycky, ale někdy na konci máte napsáno selah. Si alguno de ustedes puede abrir, si alguno de ustedes quiere, puede abrir el Salmo 140 y va a encontrar la palabra selah. Když byste si jenom třeba otevřeli Žalm 140, tak tam najdete mnohokrát to slovo selah. La palabra selah es una especie de descanso entre una estrofa y otra estrofa. A právě to slovo selah slouží jako určitá pauza mezi jednou a druhou slofou. Es una separación entre diferentes secciones de un canto. Je to tedy takové oddělení mezi určitými sekcemi té písně. Pero no se puede utilizar de una forma continua acompañando el ritmo. Ale nedá se to zase použít pořád, abyste z té písně udělali rytmus, který by je doprovázel. Next. Por tanto, yo quisiera de alguna forma poder mencionarles de qué
o cómo se podría interpretar el Salmo 150. A tak já jsem, a tak bych vám chtěl navrhnout, jak bychom mohli historicky i teologicky správně přistoupit k výkladu tady tohoto žalmu 150. Durante muchos años, la danza fue una forma de expresión de alegría del pueblo. Protože po celou historii tanec sloužil k vyjádření radosti lidí. Se utilizaba en algunos momentos no religiosos. A běžně se používal při různých lidových veselicích a příležitostech, které nebyly ve svatyni náboženského původu. Y la danza de aquellos años tenía un carácter más inocente. A tanec, který tehdy se používal, to byl úplně nevinný, krásný, čistý pohyb. No había sensualidad ni movimientos de cadera ni bailes entre hombres y mujeres. Tam nebyly žádné vyzývavé pohyby ani nějaké tělo na tělo, tance muž a žena. Y en realidad, si uno mira los distintos verbos de la Biblia que hablan de danza, eran en su mayoría saltos o pasos relacionados a saltos o rondas. A když se hovoří o tom biblickém tanci, tak ve skutečnosti to byly určité výskoky, anebo určité kruhy, anebo vlny, které dělali. Ahora bien, ¿en qué contexto se habla el Salmo 150? Pojďme si položit otázku. V jakém kontextu je míněn žalm 150? Ya sabemos que es imposible que el Salmo 150 esté en el contexto de danzar dentro del templo. Teď jsme si ukázali, že je nemožné, abychom vykládali žalm 150. na to, že se to týká tance ve svatyni. Pero sí había algunas ocasiones en que el pueblo danzaba. Ale ano, byly určité příležitosti, kdy lidé tancovali. Pero no dentro del templo. Ale ne uvnitř ve svatyni. En el Salmo 149, verso 3, nuevamente se habla de danza. Výroků o tanci je více, máme tam například i v Žalmu 149, verš 3. Y dice, alaben su nombre con danza, con pandero y arpa, canten a él. A tady je řečeno, ať chválí tancem jeho jméno, ať ho opěvují s tamburínou a lirou. ¿En qué momento danzaban los judíos y cómo lo hacían? Při jakých příležitostech židé tancovali a jak to dělali? Leamos entonces el Salmo 81. Kdybychom si přečetli žalm 81. Next. Vamos a leer el Salmo 81. Takže si přečteme žalm 81. Salmo 81, versículo 1 y 2. A tam první a druhý verš. Pro vidoucího chval na gity a safův žalm. Jásejte Bohu, naší síle. Hlaholte Bohu, Jákobovu. To jde. Možná třetí, pozvihněte zpět. Este pasaje se nos muestra algo bastante interesante. Se habla de que cantemos alegremente. A tady je řečeno, že máme s radostí hlaholit Bohu a pozvednout zpěv a chopit se tamburíny, líbezné lyry i harfy. En este pasaje se nos habla de que cantemos alegremente. Takže máme zpívat s radostí. Muy bien. En el versículo 3 nos enseña en qué momento se empleaban estos elementos. A v tom třetím verši máme jasně zmíněno, při jaké příležitosti se tady tyto elementy používaly. Salmo 81. Uh-huh.
En el Salmo 81, versículo 3, dice: toquen trompeta en la luna nueva, en el día señalado, en el día de nuestra fiesta solemne. A ve čtvrtém verši máme napsáno, při jaké příležitosti se to používalo. Při novoluní trubte na beraní roh, při úplňku, v den našeho svátku. Por tanto, hay que comprender que el Salmo 150, como las referencias a la danza, siempre están en el contexto de fiestas solemnes. A tak z tohoto kontextu, protože tady je napsáno, že to bylo ustanovení pro Izrael, Bohem dané, tak je to vlastně vysvětlení, kdy oni používali ty bubínky. Aha, při novoluní, při úplňku, při svátcích. Estas fiestas normalmente se realizaban dentro del santuario y de Jerusalén, pero las danzas se realizaban fuera del lugar. Ano, tyto slavnosti se konaly ve svatyni, ale tance, ty se vždycky dělaly mimo svatyni, venku. Y eso es una cosa interesante, porque la música de adoración a Dios se encontraba en el templo y ahí no había danzas. A to je něco velice zajímavého, protože hudba k chvále Hospodina ta zněla v chrámě, ale tance ty se konaly venku, mimo chrám. La danza pertenecía a otro nivel, a un nivel diferente. Protože tanec to byla zase jiná úroveň než ta posvátná přítomnost Boží ve svatyni. La danza era una expresión cultural. Protože tanec to bylo kulturní vyjádření radosti z Hospodina. Next, vamos a ver ahora otra pregunta muy común. A tak se zamyslíme nad další běžnou otázkou. Martin Lutero y la música. Která se týká hudby Martina Lutera. Next. Aquí tenemos una frase de las que estuvimos viendo antes de ayer, de Rick Warren. Předvčerem jsme si četli citát Ricka Warrena. Muy bien, tenemos entonces aquí en pantalla las citas donde Rick Warren habla acerca de Lutero. A tady vidíte citát, kde Rick Warren zmiňuje se o Luterovi. Y él dice que si Lutero viviera hoy, se habría metido en los bares a poder inspirarse. A on říká, že kdyby Luther žil dnes, tak by chodil se inspirovat do baru, jak dělat křesťanskou hudbu. Y en realidad que esto es un poco difícil. Querida Janika, ¿cómo se dice bar en checo? También bar, hospoda. ¿Se ocupa la misma palabra bar? Bar, sí. Perfecto. Porque el problema de Rick Warren radica en un problema de interpretación. To, jak Rick Warren interpretuje to slovo bar, je vlastně kořenem toho, proč se zmýlil v tom výkladu, kde by se Luther inspiroval. Cuando Rick Warren dice de que Lutero se inspiraba en los bares, muchas personas también han pensado que Lutero se inspiraba en esos lugares donde la gente va a beber licor. Protože on tvrdí, no Luther tam chodil mezi ty lidi a on se tam inspiroval od těch pijanů, alkoholu, jak zpívat. Pero ya vamos a hablar un poco acerca de esa confusión. Ale pojďme nyní si trošičku vysvětlit tento jeho zmatek a nepochopení. Next. Esto ya lo contestamos dentro de otra de las preguntas que se hizo, pero Martín Lutero solo tuvo 37 cantos atribuibles.
už jsme trošičku Lutera zmiňovali v těch otázkách, které tady byly, ale víte, že Martin Luther, on sloužil jenom 37 písní, nebo používal... Y aquí está la lista exacta de dónde era el origen de sus canciones. A tady máte vysvětleno, odkud pocházejí ty jednotlivé písně. De todos los cantos solamente había uno que venía de una canción secular. A všechny pocházely z nějakých náboženských písní a pouze jediná pocházela ze světské lidové písně o poutnicích. Según el biógrafo Tim Fisher, todo el resto, todos los demás cantos eran cantos religiosos de distintos orígenes. A všechny ty písně, které Luther vlastně zkomponoval nebo použil, tak většinou to byly písně, které měly náboženský původ. Next. El canto en disputa era este himno que podemos ver aquí. ¿Puedes leer, por favor, la primera frase? A ta první píseň, o které je tady řeč, nebo o které se diskutovalo, tak vycházela ze světské melodie, byla z předreformační populární světské písně, která ve španělštině zněla Přijel jsem z cizí země a byla použita jako nápěv pro vánoční píseň Z nebes na výsostech a jsem přišel k tobě. Por lo menos aquí se deja ver en claro que el himno que utilizaron, aunque era secular, no tenía ninguna letra grosera. A přestože ta píseň, která měla sice světský původ, neměla žádná hrubá slova. No era una canción para gente despechada o que lo hubieran abandonado. A neměla žádný špatný význam, aby je svedla k světskému myšlení. Era una canción de viajeros que habían que llegaban hacia un país extranjero. Byla to prostě píseň poutníků, kteří putovali do cizí země. Puedes leer la última frase? V žádném z děl, která mají co dočinění s hudbou Martina Luthera, nelze vysledovat jedinou melodii, která by byla písní o pití. Esto es tremendo, porque aquí este biógrafo dice que Martín Lutero jamás se hubiera metido en un bar o en una taberna. A vlastně tento odborník na životopis Luthera píše, že v žádném případě Luther se neinspiroval v žádné hospodě ani v baru. Pero y si este biógrafo dice que él no se hubiera metido nunca en una taberna, ¿por qué Rick Warren dice que él se metía en las tabernas? Ale když Rick Warren říká, že Luther se inspiroval v barech a v hospodách, tak co to teda, kde to teda vzal? Oh, la respuesta a mí me dio mucha risa. Když jsem to zkoumal, tak jsem se musel hodně smát. Next. ¿Qué cosa es un bar? En nuestros días, un bar es un lugar donde se va a hacer música, donde se va a beber y donde uno va a disfrutar del alcohol con los amigos. A co to je bar? Dnes to chápeme jako nějakou hospodu, místo, kde pijí lidé alkohol se svými přáteli. Pero en los días de Lutero, la palabra bar era un estilo de composición musical. Ale v době Lutera, to slovo bar, to byl určitý styl, jak skládat hudbu. Era una forma alemana de, o era un estilo de composición alemana que se componía de una canción con dos estrofas y un coro. A to byl způsob, jak Němci skládali písně. A byly tam vždycky dvě sloky a pak jeden refrén. Nosotros tenemos muchos himnos que tienen una estrofa, un coro, una estrofa y un coro. My jsme zvyklí zpívat sloku, refrén, sloku, refrén.
Pero un bar era una composición que tenía una estrofa, dos estrofas y un coro. Ale bar to byl způsob skládání, kdy oni měli jednu sloku, druhou sloku a rytm a refrén. En este punto ya debo decirles de que la confusión de Rick Warren es muy grande. A proto vám musím říct, že tady se teda Rick Warren opravdu hodně zmýlil a použil zmatečnou argumentaci. Porque él debe haber leído en libros de historia que a Lutero le gustaban los bares, pero no eran los mismos bares que se utilizan hoy. Takže když četl, že Luterovi se líbily bary, tak to neznamenalo, že chodil do baru, aby se inspiroval, ale že použil německý styl skládání písní. Yo mismo he compuesto bares y me siento orgulloso. Já sám jsem použil tady tuto techniku baru a jsem na to hrdý. Yo mismo he compuesto bares y me siento orgulloso. Por eso es que debemos ser cuidadosos cuando analizamos la historia. A proto si musíme dobře prověřovat historické fakty, abychom neříkali nesmysl. Ahora bien, ¿por qué tomamos como un ejemplo a Lutero? Aha, teď jsme měli jako příklad Lutera. Proč jsme si ho vzali jako příklad? Proč ďábel musí mít všechny dobré melodie a Lutherův odkaz? A píše vlastně tady ten historik a Frederick Blume, muzikolog a učenec luteránské církevní hudby, ve své knize, a to se nějak jmenuje Evangelistická církevní hudba, a říká, lidé byli zvyklí zpívat pouze ve světském prostředí a mlčet v tradiční církvi. Museli se naučit zpívat v kostele. Musíme si pamatovat na, že tam nebyly žádné melodie, které by lidé mohli zpívat a nebylo to dovoleno, protože byla slyšet pouze latinská hudba a většina lidí ji nerozuměla. Z toho důvodu se Luther domníval, že by se měly používat písně, které se snadněji zpívají a které jsou v jazyce lidí. A tak se vyvinul jedinečný styl hudby, který by mohl být použit při bohoslužbě. Blume dále říká, že tyto melodie, které byly čerpány ze světské hudby, jen zřídka měly vznešenost a stálost hudby složené Lutherem. Takže Luther vlastně se neinspiroval tou hudbou, která byla v barech, protože ta nebyla tak vznešená a čistá, ale naopak snažil se skládat vlastní písně, aby lidé je měli v jejich vlastním jazyce, protože to, co do tehdy měli, byly pouze latinské popěvky a navíc zpívat je obyčejní lidé nemohli. Si, yo leído este diapositiva, si? Asi něco podobného jako u nás, když přišel Cyril a Metoděj a snažili se zavést češtinu do bohoslužby a české písně a vlastně také proti tomu byla opozice, že? Ale díky bohu, že můžeme dneska zpívat v našem jazyce. Sí, puedes continuar. Yo ha leído y explicó este problema, que ellos no podrían cantar y lo era en latín. Video a to, debo Luther a crear nuevos cantos. Ah, claro que sí. En cuanto a lo que tenía que terminar de decir cuando se cortó la conexión, básicamente, de que Lutero, el día de hoy se ocupa mucho el ejemplo de Lutero. Dnes se používá hodně Luther jako určitý příklad. Y se dice, bueno, si Lutero fue un gran hombre de Dios y él usaba música secular para poder usarla en la iglesia, ¿por qué nosotros no?
A oni říkají, tak když Luther mohl používat světskou hudbu, aby inspiroval lidi v církvi, proč bychom ji nepoužili i my? Y nosotros debemos recordar siempre que Lutero fue un gran hombre de Dios y un ejemplo en muchas cosas, pero no en todo. A my určitě si vážíme Lutera, že byl příkladem v mnoha věcech, byl to velký boží muž, ale taky nemůžeme ho napodobat úplně ve všem. Aunque él fue un gran hombre de Dios, murió guardando el día domingo y creyendo en la inmortalidad del alma. I když byl velký boží muž a udělal velkou reformu, tak stále ještě, než zemřel, tak světil neděli, což není pravý den odpočinku, a věřil v nesmrtelnost duše, což Bible říká, že duše, která řeší, umírá. También él mandó a asesinar a muchos bautistas porque bautizaban por inmersión. A matarles. Lutero mandó a asesinar a los anabaptistas. No. Ok, takže Luther dokonce přikázal, že bylo třeba zbavit se anabaptistů, kteří křtili ponoření. Y también llegó a decir en uno de sus escritos que con sus propias manos mataría a los judíos. A dokonce v jednom ze svých spisů říká, že vlastníma rukama zabil Židy? En realidad, cuando nosotros leemos el conflicto de los siglos, se nos manda a seguir a Lutero en cuanto a la justificación por la fe. A proto v knize Velký spor věku máme napsáno, že Lutera máme nasledovat v jeho učení o ospravedlnění z víry. Pero debemos entender que Lutero fue el iniciador de una reforma que se fue perfeccionando con los años. Ale musíme porozumět, že on byl vlastně iniciátorem té velké reformy, která se ale měla uskutečňovat po mnoho let a jiným způsobem. Él hizo muchas cosas buenas, pero también se equivocó en muchas. On udělal mnoho dobrých věcí, ale také chyboval v mnoha. Bien, vamos a avanzar al siguiente tópico. Půjdeme dál. La música judía. A budeme hovořit o židovské hudbě, Ivanko. Y cuando vaya a hablar de este tópico, quiero mencionarles una historia personal. A když budu hovořit o tomto tématu židovských tanců, tak vám chci říct osobní zkušenost. Por eso me encanta que hayan hermanos mesiánicos allí. Jsem rád, že tady máte židovské mesiánské židy. Por allá cerca del año 2003 yo vivía en Colombia y fui a una iglesia de hermanos mesiánicos. Já jsem do roku 2003 bydlel v Kolumbii a tehdy jsem šel do sboru mesiánských židů. No sé bien en qué denominación era, porque los hermanos mesiánicos son de distintas denominaciones. A nevím přesně, z které denominace to bylo, protože mesiánští židé, oni mají více denominací, nebo patří. Solo recuerdo que fui a ese lugar porque era un día sábado y me dijeron que ahí podía pasar un sábado diferente. Šel jsem tam, protože byla zrovna sobota a oni mi řekli, tady budeš moci prožít jinou sobotu. Y entonces participé con ellos en el servicio de la mañana y me pareció maravilloso. A byl jsem na jejich bohoslužbě od rána a moc se mi to líbilo. Tenían todo un piso arrendado y yo pude participar y escuchar el sonido del shofar. Měli tam pronajatou takovou celou halu a já jsem mohl slyšet, jak tam hráli na šofar. Aunque solo entendía la mitad, porque la otra mitad se decía en hebreo. Ale rozuměl jsem jenom půlku, protože ta druhá půlka byla v hebrejštině. Mas sin embargo, ellos fueron muy amables y me invitaron a volver por la tarde.
a oni byli velice laskaví a pozvali mě, abych se k ním vrátil zase odpoledne. Cuando llegué por la tarde, me di cuenta que en el mismo salón donde ellos habían hecho culto, ahora las bancas ya no estaban en el lugar. A když jsem přišel odpoledne, tak jsem byl překvapený, protože najednou už tam nebyly lavice. Y alegremente estaban danzando en círculos al centro del lugar. A oni začali radostně tancovat v takových kruzích po celém tom sále pronajatém. Y entonces yo me acerqué curioso a mirar lo que estaba sucediendo. A pak jsem byl velice zvědavý, a tak jsem přišel blíž se podívat, co se děje. Y yo escuchaba las músicas y los veía danzando y yo decía, wow, así debe haber sido como danzaban en Israel. A já jsem si říkal, to je zajímavé, jak oni tancují, možná to je tak, jak se tancovalo v Izraeli. Entonces recuerdo que el rabino me miró y me dijo, hola Jonathan, ¿cómo estás? A tak si vzpomínám, jak se na mě podíval ten rabín a říká, ahoj Jonathan, jak se máš? Y me dijo, ¿por qué no te nos unes y danzas con nosotros? A říká mi, proč by ses k nám připojil, pojď se s námi zatancovat. Yo estaba un poco nervioso y le dije, rabino, nosotros no acostumbramos a bailar. A já jsem říkal, no pane rabín, my to ještě nemáme tak moc ve zvyku, to tancování. Y mientras yo le estaba dando una explicación, el rabino le cerró un ojo a los que estaban bailando. A jak jsem se mu to snažil vysvětlit, tak ten rabín se nějak naštval. Y mientras yo seguía hablando, me empujó al círculo y me abrazaron en el círculo. A zatímco já jsem byl takový rozpačitý, tak mě vzali do toho kruhu, objali mě a okamžitě mě vtáhli. Y terminé danzando en medio de todo el círculo. A tak jsem skončil a tancoval uprostřed toho jejich kruhu. Al principio estaba un poco incómodo, pero después ya me sabía los pasos. Nejdřív jsem se cítil tak dost jako nepohodlně, ale pak už mi to šlo. Y eso para mí fue un momento muy especial, porque empecé a aprender un poco de música judía. Takže to bylo pro mě užitečné, protože aspoň jsem začal trošku chápat tu židovskou hudbu. Creo que pasé alrededor de 2 años recopilando música en hebreo y buscando sus significados en español. Myslím, že to moje tak asi 2 roky, kdy jsem začal více přemýšlet o významu židovské hudby a snažil jsem se jejich formu promítnout do španělštiny. Muy bien. Habíamos quedado en mi historia cuando ya me había yo metido de fondo a escuchar música. A tak jsem vám vyprávěl příběh, jak jsem byl uprostřed mesiánských židů, poslouchal jsem jejich hudbu a tancoval. Y en realidad que encuentro que es una música maravillosa. A zjistil jsem, že je to překrásná hudba, kterou oni používají. Pero sin embargo, hay algo que descubrí con los años. A je něco, co jsem po určitých letech pozorování této hudby zjistil. La música judía que hoy conocemos en realidad no es tan antigua como yo pensaba. Že ta židovská hudba, kterou dneska známe, není tak starodávná, jak jsem si myslel. Inclusive los cantos más sagrados no tienen más de 500 o 600 años de antigüedad. A ty židovské písně nemají více než 500 nebo 600 let stáří. Me refiero a las melodías, no a las letras. Myslím teďka tu melodii, nikoli ta slova. Porque las letras pueden ser realmente milenarias. Protože ty slova, ty skutečně mají tisíciletí. Pero la música
música que hoy se emplea como para la música judía en realidad tiene raíces más modernas. Ale ta hudba, která se dneska používá jako židovská hudba, tak ona má více moderní kořeny. Next, no estoy viendo la pantalla, pero yo sé lo que viene. Aha, sí. Aquí podemos ver la pantalla a tres izquierdos. A tady vidíme příběh populárních, nebo obrázky populárních židovských zpěváků. Algunos son de música popular como Sarita Tak. A někteří z nich jsou normálně zpívají ve světě židovskou hudbu. Y al lado tenemos al rabino Shlomo Kalerbach. A to je rabín Shlomo Kalerbach. Uprostřed. Tenemos algo interesante que sucede en Israel. A pak tu máme něco zajímavého, co se děje v Izraeli. Y a mí me sorprendió mucho. A mě to velmi překvapilo. Porque aquí en Occidente, cuando una persona se dedica a cantar música popular, toda su música es popular. Protože tady na západě, když člověk se rozhodne, že bude zpívat populární hudbu, tak celá jeho hudba, hudební tvorba je světská. Pero cuando una persona se dedica a hacer música religiosa, toda la música que hace es religiosa. Ale naopak, když někdo je křesťanský zpěvák, tak vytváří většinou křesťanské písně. Pero en Israel hay mucha gente que hace los dos tipos de música. Ale v Izraeli je celkem běžné, že ti zpěváci zpívají jak světskou hudbu, tak i židovskou. Desde los más antiguos como Neil Diamond o Johann Gepauer. A to včetně těch, kteří jsou, bychom řekli, nejzbožnější nebo nejstarší, zpívají i historické písně, tak používají i světské nápěvy, i duchovní. A to je lo que son más notables conocidos ahora como Sarita Dado, Ofra Hassa. A Sarita a Ofra a Hassa, tak ti opět mají obojí repertoár. Lo interesante es que la mayoría de la música que tienen en Israel es relativamente moderna. A to, co je zajímavé, že většina té hudby, kterou mají v Izraeli, je celkem moderní. Next. Aquí podemos ver, por ejemplo, un listado de canciones que a mí me sorprendió. A tady vidíte seznam písní židovských, který mě velice překvapil. Querida Janica, aquí está una lista de cantos, ¿verdad? Con fechas. Sí, sí, Perfecto. La primera de todas las que vemos es la Hatikva. Tady máme Hatikvu, což je první z těch židovských písní, které budeme zmiňovat. En Latinoamérica conocemos muy bien esta canción. A my známe velice dobře v Latinské Americe tuto píseň. Porque alguna persona se le ocurrió colocar la música de esta canción al Salmo 121. Protože jednomu člověkovi se podařilo tady tuto hudbu dát na náš žalm 121. Por eso cuando un anciano me enseñó ese canto del Salmo 121, me dijo, Jonathan, esa era la música que cantaba David. A jeden starší sboru mě učil zpívat tady ten žalm 121 s tou Hatikvou a říká, prosím tě, Jonathan, tohle to určitě zpíval David. Pero con el tiempo descubrí que no era la música del Salmo 121, sino la del himno nacional de Israel. Ale časem jsem zjistil, že to nebyla původní Davidova píseň nebo melodie, ale že se jedná o hudbu Izraela, jakoby národní hymnu. Kol
Esa es una pequeña porción del himno. A to je určitý krátký úsek tady této, této písně. Ahora lo más interesante para mí de este himno fue cuando empecé a estudiar su origen. A to, co bylo velice zajímavé ohledně této písně, bylo, když jsem začal studovat její původ. Porque cuando yo la escuché, yo creía que era música que provenía desde Israel. Já jsem si myslel, že to je hudba, která pochází z Izraela. Pero en realidad Samuel Cohen la tomó prestada de música clásica. Ale Samuel Cohen, který dělal tady tento nápěv, si ji vzal z hudby jiného národa. Hay una obra clásica llamada La Mantoana y en un movimiento contiene esta melodía. A vlastně to pochází z hudby, která se jmenuje Mantovana, a nebo také, počkáme, co říká. Y entonces hay un movimiento dentro de esa obra clásica que se llama Moldavia. A tak je to určité hnutí, které se projevuje v klasické hudbě, které se jmenuje Moldavia. Un amigo rumano me dijo que hay una región de Rumanía llamada Moldavia. Y un amigo checo que se llama Adam me dijo de que hay un río en República Checa que se llama así. A tak vlastně mi řekl jeden přítel z Rumunska, že tam je to právě ten region, ten Moldávie, odkud vlastně pochází inspirace a této hudbě. A můj přítel z Česka mi řekl, no tohle to je v podstatě naše Vltava. A když jsem tohle zjistil, tak jsem tak mi bylo do pláče. Myslel jsem, že máme izraelskou hymnu a ona je to v podstatě česká Vltava. Porque yo estaba seguro que estaba cantando igual que David, pero en realidad no sabía que estaba cantando música europea. Protože jsem si myslel, tak já zpívám židovskou davidovskou píseň a zjistil jsem, že vlastně zpívám evropskou klasickou hudbu. Por tanto, es de ahí en adelante empecé a estudiar un poco del origen de las músicas más comunes dentro de Israel. A tak jsem potom začal studovat původ těch běžných písní, které se používají v Izraeli. Y por ejemplo, encuentro también a Jerusalem, Shel-Zahav. A taky jsem zjistil původ té písni Jerusalem, Shel-Zahav. Jerusalem ze zlata. Jo, ano. Sí. Y fue compuesta en 1967. A ta byla vytvořena, zkomponována v roce 1977. De hecho, fue premiada como la canción del año en 1967. A byla oceněna jako píseň roku 1977. A vyhrál jen Sadurkajarín, velkou hrným. Es una canción hermosa. Je to moc krásná píseň. Pero tampoco venía desde el tiempo de la Biblia. Ale také nepochází z času Bible Davida. Luego viene la canción Eli Eli de 1944. A pak je tu píseň Eli Eli, která je z roku 1944. En esa época mi abuelita ya tenía 20 años. A to už měla moje babička 20 let v té době. Y fue escrita por una mártir judía. A byla napsána jednou židovskou mučednicí. Entonces, si se dan cuenta, la mayoría de esta música que es popular es música moderna. A tak když si toho všimnete, tak většina z té židovské hudby a tvorby, to je celkem moderní hudba, moderní tvorba. Luego viene el lejado de que se canta cada sábado. A pak je to píseň, která se zpívá každou sobotu. Y entonces empecé a estudiar la melodía. A když jsem začal studovat tu melodii. Y descubrí
descubrí que no tiene una sola melodía, son muchas. A tak jsem zjistil, že nemá jenom jediný nápěv, že má více těch melodií. La más antigua puede provenir desde el Imperio Otomano. Ta nejstarší verze, ta pochází asi z té otomanské říše. Luego busqué Hava Nagila Hava. A pak jsem zjistil původ té písně Hava Nagila a tak dále. Y es del año 1920. A to bylo od roku 1920. Luego llegué a Vino Malqueino. A pak další židovská píseň. Y luego al Kol Nidre. A další Kol Nidre. Y cuando hablamos del Kol Nidre, estamos hablando de uno de los cantos más sagrados del judaísmo. A to je jedna z nejposvátnějších židovských písní. Pero el Kol Nidre también tiene tantas melodías. Ale i ninguna se puede reconocer como única. Ale i Kol Nidre má spoustu melodií a žádná z nich se neví, která je ta původní. La más antigua se puede rastrear hasta 1800. A ta nejstarší verze, a ta je asi z 18. 19. století. Por tanto, cuando yo comprendí de que la música judía es algo moderno, en realidad me entristecí mucho. A když jsem zjistil, že vlastně židovská hudba to je v podstatě moderní hudba, tak jsem z toho byl smutný. Sigo pensando que es una música hermosa y que es una música en muchos casos es espiritual. Ale jsem rád, že je to hudba, která je krásná a v mnoha případech je také duchovní. Pero yo pensaba que estas canciones las cantaban desde el tiempo de David. Ale já jsem si myslel, že to je historický záznam žalmu a žal není. Muy bien. Vamos a pasar al next. Aha. Lo tengo. Aquí tenemos, un mapa de la diáspora. Tady vidíte mapu diaspory, tedy deseti městí. Todos los judíos tuvieron que dejar por completo Israel en el año 136. A všichni židé museli opustit Izrael kolem roku 136. Fueron expulsados hacia las naciones por el emperador Adriano. A Hadrián, římský císař, je odtud vyhnal. En estos lugares perdieron muchas de las costumbres que tenían en Israel. A protože bydleli v tom desetém městí, tak tam ztratili řadu z těch svých zvyků, které měli v Izraeli. Olvidaron tantas cosas que por poco hasta perdieron el idioma hebreo. A tak zapomínali nejenom své formy bohoslužby, až nakonec zapomněli i řadu věcí z židovského jazyka. Next. Aquí vemos en pantalla, por ejemplo, a Eliezer ben Yehuda. Tady vidíme například Eliezera ben Yehudu. Él es el padre del nuevo hebreo. A on je otcem té nové hebrejštiny. Si hoy se habla hebreo en Israel, es gracias a él. Jestliže dneska se hovoří v Izraeli hebrejsky, tak je to díky němu. Porque durante muchos años el hebreo fue una lengua muerta como el latín o el griego koiné. Protože po celou řadu století hebrejština byla spícím jazykem, tak jako dneska řečtina koiné anebo latina. Next y next. Vamos a avanzar dos. Ahí aparecen dos judíos danzando, ¿verdad? Sí. Perfecto. Una de las principales evidencias de que la cultura judía es moderna es la danza. Jeden z těch důležitých důkazů, že ta současná kultura hebrejská je moderní, to je právě židovský tanec.
cuando yo estaba ahí danzando junto a mis hermanos por culpa del rabino, yo estaba muy contento. Když já jsem tancovala s tím rabínem, tak mi se to moc líbilo. Yo estaba todo emocionado porque yo decía, estoy danzando igual que como danzaba David. Já jsem z toho byl tak nadšený, protože jsem si říkal, tak já tancuju tak, jak tancoval David. Pero empecé a buscar la música típica de Israel, la música que se baila en el bar mitzvah. Ale začal jsem hledat tu původní hudbu, která se v Izraeli používala a bar mitzvah. Bar mitzvah. Aha. Sí. También busqué las distintas festividades como Shavuot o Pesach. A taky jsem zjišťoval více o těch židovských svátcích, jako je Pesach a nebo Shavuot. Y los ritmos que se bailan en realidad no son de Israel. A ty rytmy, na které se tam tancuje, ty ve skutečnosti nejsou z Izraela. Aquí tengo una lista de los distintos ritmos que componen la mayoría de la música que se baila allá. Tady mám určité rytmy, které se používají v té hudbě. Evidentemente estoy hablando de música religiosa, no de música secular. A teď mluvím o náboženské hudbě, ne o světské. Y encontré estos ritmos que aparecen, la hora, la polka, a když se podíváte, jaké rytmy se používají při těch tancích, tak je to hora, polka, krakoviak, čestia, rondo, klezmer a jemenský krok. De todos estos, los dos últimos pertenecen uno a Estados Unidos y el otro hacia el sur, hacia el África, hacia occidental. Okay. Aha. Takže ty poslední dva, tak tento pochází ze Spojených států, tento krok nebo rytmus taneční, a tady tento z Jižní Asie. Pero el resto de los ritmos que aparecen son bailes de Polonia y de los países que están ahí cerca de donde ustedes viven. Sí. Ale ty ostatní rytmy taneční, ty jsou, jako je třeba polka, je z Polska, anebo krakoviak, že to jsou polské všechno rytmy. A poblíž nás tady, kde bydlíme? Los bailes tradicionales de Europa Central son muy parecidos a los bailes que hacen los judíos. A takže ty tradiční tance, které se používají tady ve střední Evropě, tak jsou v podstatě tance, které také zakomponovali i Židé a používají je dnes. Tengo algunos amigos judíos y les he preguntado, oye, ¿y ustedes no les incomoda bailar estos bailes que son de Europa Central? Y él me dijo, no. A já jsem se ptal jednoho Žida, jestli ví, že vlastně tancují na tance, které pochází z Evropy, a on mi říkal, to teda nevím. Se sentía orgulloso de traer la cultura de Europa Central, porque de ahí venía sus familias y sus ancestros. A oni se cítí hrdí, že to tancují, protože ti jejich původci vlastně vycházejí tady z těchto zemí a potom se přestěhovali zpátky do Izraela. Hasta el día de hoy entre judíos se conocen por ser ashkenaz o sefarditas. Až do dneška se mezi Židy zná Aškenaz a Sfaradí. Aškenaz a Sfaradí. Sefarští Židé. Sefarští Židé. Y eso significa que vienen de distintas regiones de Europa. A to znamená, že oni vychází z určitých oblastí Evropy. Y por eso están contentos de tener estos estilos de baile. A proto je pro ně radostné a příjemné, že používají jejich styly tance. Pero todo esto nos lleva a una conclusión bastante interesante.
Ale to všechno nás přivádí k velice zajímavému závěru. Al menos yo me entristecí mucho cuando pensé de que cuando descubrí que la música judía no venía del tiempo de David. Já osobně jsem tím byl z toho byl zklamaný, že jak hudba, tak tanec, který se používá v Izraeli, vlastně nepochází z toho období těch biblických dějin. Yo decía tantos cantos que existen en la Biblia, cómo no va a haber uno que hubiera durado 2000 años hasta llegar a nosotros. Já jsem si říkal, tolik písní, které máme zaznamenané v Bibli, to co pak se nám nedochovala aspoň jedna, kde budeme vědět, jak se to tehdy zpívalo. Pero con el tiempo me di por vencido. Tam jsou jako záznamy, ale, že zpíváno že v ancient Hebrew. Aha. When you have a record that there is written sang in ancient Hebrew, that might be closer, she says. Ok, puedes continuar. Alright. Pero simplemente creo que la música judía es algo hermoso de admirar como algo cultural. Takže určitě židovská hudba je něco krásné, co můžeme obdivovat jako krásné kulturní dílo. Hay muchas cosas que se pueden utilizar porque son buenas. A je spousta věcí, které můžeme použít, protože jsou hezká. Y hay otras cosas con las que hay que tener en realidad cuidado. Ale jsou určité věci, které ve skutečnosti musíme si na ně dávat pozor. Porque esto nos lleva al último punto de todos. A to nás tedy vede k závěru toho dnešního uvažování. La cultura. A to je kultura. Yo recuerdo a un hermano que era un poco desordenado. Vzpomínám si na jednoho bratra, který byl tak trochu nepořádný. Cuando yo estaba hablando sobre música, él me interrumpió y me dijo: "Yo voy a bailar como David." A když já jsem hovořil o hudbě, tak on mě přerušil a řekl: "Já budu tancovat jako David." La Biblia dice que David bailaba, así que yo voy a bailar. Bible říká, že David tancoval, já budu taky tancovat. Entonces yo le dije, entonces vas a tener que tomar 7 esposas. A pak jsem mu říkal, no tak v tom případě si budeš muset vzít i 7 žen, tak jako David. Y el hermano se quedó callado porque su esposa lo quedó mirando. A potom se ten bratr trošku začervenal, protože jeho žena se na něho dívala. Y ese es un punto importante, porque en la Biblia aparecen cosas que son culturales, pero no trascendieron a la fe. A je to zajímavé, protože v Biblii se objevují určité kulturní prvky, ale oni nepřesahují do víry. Yo creo que muchos de nosotros hemos comprendido que el matrimonio entre un hombre y una mujer es suficiente. Myslím, že všichni jsme si vyzkoušeli, že stačí mít jednoho manžela nebo jednu manželku. Sí. Bastante. Es el plan divino que Dios nos dejó. A to je Boží plán, který nám Pán Bůh předal. Creo que Dios nos permitió la historia de Jacob, de Abraham y la historia de Salomón para como no como un ejemplo. Myslím, že Pán Bůh nám do Bible zaznamenal příběh Šalamouna nebo Abrahama nebo Jákoba jako určitý výstražný příklad. Y no tenemos la poligamia como un mandato de Dios, sino por el contrario, como algo que hacían en esos años, pero no en el día de hoy. Vůbec v Bibli není přikázáno, že bychom měli mít poligamii. Naopak, je to něco, co tehdy byla kulturní záležitost, ale na počátku to tak Bůh nechtěl a platí to až do dnes. En el libro de Ruth se dice que Boaz intercambió a Ruth por un zapato. V knize Ruth máme napsané, že Boaz si vyměnil Ruth za svoji botu, nebo botu toho příbuzného.
Yo no sé si sus esposas se sentirían bien si usted la intercambiara por un zapato. Nevím, jestli by se vaše partnerka a manželka cítila dobře, kdybyste ji vyměnili za botu. También la Biblia dice de que si el esposo moría sin dar hijo, entonces la esposa tenía que casarse con su cuñado. A taky Bible říká, že když zemře manžel, tak ta manželka musí si vzít jeho bratr. Yo no sé, pero personalmente yo no me casaría con ninguna de mis cuñadas. Já nevím, jak vy, ale já osobně bych žádnou ze svých švagrových nechtěl. Por tanto, tenemos que saber con oración hacer la diferencia entre lo que es cultura y lo que es realmente un principio de fe. A proto musíme dělat rozdíly mezi tím, co je kultura a co je princip víry. Y por último, yo quiero llevarlos a la Biblia del último versículo de todo lo que hemos visto durante todos estos días. Tak vás chci vzít do Bible, abychom se podívali na poslední verš, který budeme studovat za během tohoto semináře. A chci vás vzít do knihy Židům a tam kapitoly 11. Sí, lo tengo. En este capítulo en particular se habla de los grandes hombres de Dios. V této kapitole Pán Bůh vypráví o velkých mužích božích. Se menciona a Abel, se menciona a Abraham, a Jacob. Je tady zmiňován Abel, Abraham, Jakob. Y ustedes saben de que a este pasaje le llaman la galería de los héroes de la fe. A tato kapitola je známá jako kapitola hrdinů víry. En el versículo 13 dice así, sí. A ve 13. verši je napsáno: tito všichni zemřeli podle víry, aniž v plnosti přijali ta zaslíbení. Jen zdaleka je zahlédli a pozdravili a vyznali, že jsou cizinci a přicházející na zemi, příchozí na zemi. A tak Bible nám tady zmiňuje, že i když tito lidé a žili v zaslíbené zemi stále se považovali za cizince. La palabra extranjero significa a que no perteneces a ese lugar. To, že jsi cizinec, to znamená, že ty nepatříš na to místo. La palabra peregrino significa que no te vas a quedar a vivir en ese lugar. A to, že tě označují za poutníka, to znamená, že stejně nebudeš dlouhodobě žít na tom místě. A ta slova jsou ve skutečnosti krásná. A vlastně takovýmto způsobem žili i Židé, když byli 40 let na poušti. Ahora, aunque muchos de ellos sí vivieron en la tierra prometida, aquí se menciona que ellos no se consideraban como dueños de esa tierra. A přestože už žili v zaslíbené zemi, tak se nepovažovali za vlastníky této země. Ahora pueden leer versículo 14 y 15. Takže teď si přečteme 14. a 15. verš. Neboť ti, kdo to říkají, dávají najevo, že vyhlížejí vlast. Kdyby totiž mysleli na to, z níž vyšli, měli by čas se navrátit. Avšak touží po lepší vlasti. To je po vlasti nebeské. Proto se Bůh za ně nestydí, je-li nazýván jejich Bohem, nebo tím připravil město.
aquí hay algo que es fundamental para nosotros. A tady je něco, co je pro nás skutečně základní. Porque Abraham tenía tiempo de volver a Ur de los Caldeos. Protože Abraham měl dost času vrátit se do chaldejského Uru. Y también Moisés podría haberse devuelto a Egipto. A Mojžíš se také mohl vrátit zpátky do Egypta. Pero salieron de sus países para buscar una patria mejor. Ale oni vyšli ze svých zemí proto, aby hledali lepší vlast. En alguna forma eran como refugiados. A jiným způsobem byli jako utečenci. Ustedes en Europa saben mucho de refugiados en la actualidad. Sí, sí. A my tady v Evropě známe asi hodně, jak je to s těmi uprchlíky, že? Gente que viene de África, gente que viene de otros países. A lidé, kteří přichází z Afriky a z jiných zemí. Si llegara a estallar el conflicto ahí en el Oriente, también existirían problemas de refugiados. A tak stejně i my tady máme na západě problémy s utečenci. La Biblia dice que los grandes hombres de Dios vivían como refugiados en los lugares donde estaban. A Biblia říká, že ti velcí boží mužové žili jako utečenci na těch místech, kde bydleli. Estoy aquí, pero no soy de aquí. Estoy aquí, pero no quiero vivir aquí. Jsem tady, ale nepatřím sem. Žiju tady, ale nechci tady žít. Por eso dice en verso 16, puedes leerlo, por favor. A proto říká 16. verš. Avšak touží po lepší vlasti, to je po vlasti nebeské. Proto se Bůh za ně nestydí, je-li nazýván jejich Bohem, neboť jim připravil město. Esto es hermoso. A to je něco nádherné. Ellos no les interesaba esta tierra con sus países. A je nezajímá tady tato země se všemi těmi zahraničními výlety a podobně. A ellos no les interesaba este mundo con sus costumbres. Nezajímala je kultura anebo zvyky tohoto světa. Ellos querían ser ciudadanos del cielo. Oni chtěli být obyvatelé nebes. Ellos no querían la tarjeta verde de la Unión Europea. Oni nechtěli ani zelenou kartu Evropské unie. Tampoco querían ganar euros. Ani nepotřebovali si vyměnit euro. Su única misión era llegar al cielo y parecerse allá. Jejich jedinou misí bylo dosáhnout nebe a objevit se tam, být a bydlet tam. Por eso en realidad podemos decir que la cultura de ellos estaba en el cielo. A proto můžeme říct, že jejich kultura patřila do nebe. Aquí muchos hermanos me dicen, hermano Jonathan, pero en el África tocan muchos tambores. Tady mi lidé říkají, víš, Jonathane, podívej se na africký styl, tam se prostě používají hodně bubny. A já se jich vždycky zeptám, a kde je tvůj příklad? V Africe anebo v nebi? My jsme obyvatelé nebe. Aquí en la tierra tenemos conflictos. Tady na zemi máme různé konflikty. Yo no sé cómo son en Europa, si se llevan bien entre los países. Sí, pero no, it will not be this way forever, we know. Nevím, jak by tady v Evropě, jestli máte pořád ještě mír, ale víme, že to tak nebude na pořád. Pero aquí en Sudamérica será un fenómeno. Ale tady v Jižní Americe je to určitý fenomén. Chile tiene
A Chile má 3 sousední státy. Chile tiene frontera con Bolivia, con Perú y Argentina. A hranice má s Bolívií, s Peru a s Argentinou. Y con ninguno de nuestros vecinos nos llevamos bien. A s ani jedním z našich sousedů nemáme dobré vztahy. Siempre que llega un ciudadano de Perú decimos, ah, llegó un peruano. Vždycky, když tady přijede někdo z Peru, tak řekne, ah, to je nějaký peruánec. Y el presidente de Bolivia quería declararnos la guerra. A prezident Bolívie nám chtěl vyhlásit válku. Porque decía que le robamos el mar. A protože řekl, že jsme jim ukradli moře. Pero cuando nosotros somos ciudadanos de Chile o de estos países podemos hasta entrar en guerra. A jako obyvatelé Chile nebo jakéhokoliv jiného státu se můžeme dostat do války. Mas sin embargo, yo no soy un ciudadano de Chile, yo soy un ciudadano del cielo. Ale víte co? A pro mě je utěchou, že já nejsem obyvatelem Chile primárně. Já jsem hlavně obyvatelem nebes. Y en Perú, en Bolivia y en Argentina tengo muchos hermanos a los que amo con todo mi corazón. A v Peru, v Bolívii i v Argentině mám tolik bratří, které miluji celým svým srdcem. A taky? Y anhelo en algún momento que podamos encontrarnos y darnos un gran abrazo a la Tierra Nueva. A těším se tolik, že se setkáme a budeme se moci všichni objevat na nové zemi. Amen. Así que por eso ya no necesitamos en realidad los elementos culturales que nos dividen. A tak proto nemusíme dávat takový důraz na kulturní prvky, které nás oddělují. Cada cultura tiene cosas buenas y cosas malas. Protože každá kultura má v sobě jak dobré věci, tak i špatné. Si la Biblia nos dice qué es bueno y qué es malo. A Bible je tím hlavním měřítkem, které nám říká, co je dobré a co je špatné. Así que de esta manera, queridos hermanos, les agradezco por haber estado durante toda esta semana conmigo. A tak vám chci tímto veršem popřát a poděkovat za to, že jste celou tu dobu byli se mnou a mohli jsme trávit krásný čas na tomto semináři. Y me alegro mucho de que de poder incentivar la lectura de la Biblia. A jsem moc rád, že jsme spolu mohli otvírat stránky Božího slova, že jsme se mohli společně obohatit v tématu posvátné hudby. Investiguen por ustedes mismos, saquen sus propias conclusiones. El Señor los guiará. A hledejte sami, zkoumejte, jaká je Boží vůle a Pán Bůh vás povede. A modlím se, aby Pán Bůh vám bohatě a mocně jmenoval. Amen. También a ti, Jonathan, te queremos agradecer de todo nuestro corazón por tu tiempo y todo el esfuerzo. Era muy, muy, muy útil, practical y espiritual. Gracias a tu familia por lo sacrificio de tiempo, porque sabemos que tienes mucho, mucho trabajo, así que lo apreciamos mucho. Y tenemos un don para ti, que es en Salmo 1, que Jehová está tu delicia, y en su ley meditáis día y noche con tu familia, y que seráis como el árbol plantado junto a arroyos de aguas, que da su fruto en su tiempo, y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Lo es Dios para ti y de tu hermano de República Checa. Muy grande abrazo a ti y a tu familia y oramos por ti y por tu ministerio. Y así esperamos con ansias que podamos juntarse en el cielo pronto. Amén. Amén. Entonces, te
oración. ¿Te parece? Takže můžeme zakončit společnou modlitbou. Sí. Querido Dios, en esta hora de la noche te ruego por mis hermanos. Drahý Bože, v tento večerní čas tě chci prosit za moje bratry. Prosím tě, Pane, aby si je požehnal v jejich rodinách a také i v jejich životech. A prosím, aby všechno to, co jsme studovali na tomto semináři, pomohlo jim i ostatním, s kterými budou hovořit. Děkuji ti, Pane, moc za jejich touhu učit se od tebe. A prosím, aby si je všechny zachoval věrna, aby nikdy nestratili víru v tebe. Prosím, aby si následoval a doprovázel nás i v těch dalších dnech ve jménu Ježíše. Amen. Llenaba de olor, así llena de las oraciones está la casa de nuestro Dios. Y delante del trono divino están las plegarias de la humanidad. Dios responde a cada hombre con bondad. Suben los perfumes a la casa del Señor. Dios escucha oraciones, son incienso grato olor. Él escucha nuestros ruegos y responde con amor. Padre Dios, escucha mis plegarias.